dnešním vydání věnovaném tanečnímu umění vám nejdříve představíme anglickou tanečnici stepařku Carly Jefferson a herce 4. ročníku muzikálového herectví na Jamu v Brně. Pak vás seznámíme s italskou taneční dvojicí Federikou Vincifori a Ricardem de Nigris a jejich sny, tedy Los Sueños. A nakonec se dovíte, jak se téma počítačové závislosti dostalo na scénu brněnské Reduty ve stylu street dance show pod názvem Identita. Setkání s absolventským ročníkem muzikálového herectví na Jamu vypadá jako návod, jak se úspěšně protleskat k titulu bakaláře a vysněné divadelní slávě. Je to také lekce body drummingu s anglickou tanečnicí, stepařkou a bývalou členkou slavné skupiny Stomp a Wings Carly Jefferson. V každém případě to je příjemné oživení na muzikálové scéně. Jo, začínáš a na každý jdeš. Je to vždycky pravá leva, jo? Tak jdeš, ale jak jdeš, jako jdeš bum, buf, a jak si Maybe pedagogue, I get this sense that pedagogue is very serious. Mám pocit, že pedagog je někdo velmi vážný, velice vážný člověk. A já tak vážná nejsem. Já se ráda bavím. A myslím si, že lidé se učí, když se dobře baví, když hrají hry, je to pro ně zábava. Lidé se neučí, když trpí, když něco musí dělat, když jsou do něčeho nuceni. S Carly jsme začali spolupracovat díky seriálu První krok, kde nám Carly dělala choreografii a tam mě vlastně napadlo, že bychom ji mohli dotáhnout do Brna, takže jsem s Carly pořádala seminář a Carly jsem řekla, že spolu budeme spolupracovat, ač mi to nevěřila, tak k té spolupráci došlo a právě na tomto absolventském koncertu. Ten absolventský koncert je body drummingem zaštítěný, to znamená, že je to hlavní motiv celého koncertu muzikálového, nicméně mě s tím napadlo, že by koncert mohl být beze slov. Čili vlastně celý koncert je opravdu jenom píseň, rytmus, žádné mluvené slovo. Já vím, že chceš to stihnout, ale máš to dát úplně malinko. Ještě jednou, odsud, je? 5, 6, 7, 8. Lepší. Jenom kluci vzadu, drž se dolů, trochu víc. My jako muzikáloví herci se samozřejmě učíme hromadě pohybů, což znamená moderna, klasika, jazz, ale ten rytmus jako takovej se může brát tak, jak to právě bere Carly, jako samostatná hudba. Jo, dobrý, nebylo to. Ale pokulhávalo. No, lepší, jo, že dostaneš ten energii a jdeš. Jo, já teď budu Andrejka, jo. A jdeš na mě nakonec, jo. Myslím, že v tomto kontextu je nejlepší začít malými hrami a cvičením. Jak se navzájem poslouchat, jak si dávat prostor, jak najít kolektivní tempo a kolektivní energii a vědět, že jsme všichni v jednom rytmu ve stejné hudbě. Každý má rád jinou hudbu, takže každý ten rytmus cítí trochu jinak. Někdo jazz, někdo punk. Každý má svůj styl. A musíme v tom najít kompromis. A být schopni naslouchat ostatním a dát jim prostor a pak mít svůj prostor. To je docela umění. Není úplně jednoduché někoho poslouchat a dát jim čas a být trpělivý. Myslím, že nějaké bubnování je možné v každém tanci, protože každý tanec má vnitru nějaký rytmus. Když budete dělat nějaký pohyb, bude v tom nějaký rytmus. Ale obecně není moc lidí, kteří by ten rytmus používali na hlas. Tančí na rytmus, který mají v hlavě, ale dělají jen pohyb. Je dobré, když lidé víc používají samotný rytmus a víc ho také ukazují. I'm just gonna get out this prison cell. Someday I'm gonna be free. Lord, somebody, find me somebody to love. Anybody find me? Děkuju.
Tančila jsem mnoho stylů, už od 3 let. Balet, step, jazz, moderní tanec, trochu flamenka. Teď se učím tango, dělám klauniádu. Ale step a rytmus těla jsou pro mě zatím nejzajímavější. Tady v Česku, myslím, máte tradiční způsob tance a taky tu máte hodně stepu. Ale spojení toho všeho tu není tak výrazné. Není tu toho tolik. Je to všechno o schopnosti začít nějaký rytmus nohama a k tomu potom rukama a plácání do stehen a vše ostatní. A pak k tomu dát nějaký styl, aby to nebylo jen jak dřevo, jen takové dřevěné pohyby. Líbí se nám, když to taky dobře vypadá. Takže o to jde. Asi děláme takový malý revoluce teď, že já jsem tady přišla a učila jsem takové věci jako leskání, tupány, tank a všechno je, že hrajeme sami rytmus. To není, že tady máme kapela, oni se zpívá na kapela, ale bez kapela máme taky, jako děláme všechno. Já potřebuji vzít ten funk, a co je ten jako mezida, co je taky mezida. Není co jenom hraje a jako OK, tam je dřevo, tam je hezky. Všichni může hrát spolu, ale jestli nesytí ten hudba v tělem, tak to je úplně zbytečné. Tak už na to pracujeme a víc každý den to vidím a jak jsem šťastná. Oni makali, jako blázen. Vidím, tati, už tě slyším, tati, vždyť to cítím. Dívej, křídla mám.